přijímá míč ve svých rukavicích. V čase 92. minuty. Spokojení mladoboleslavští fanoušci, pozor, teď na chybu Trmala, Kalabiška má prázdnou bránu a dává gól! No to snad není možné! Pod bubem, za bubem, tam si na tě počíháme! Jan Kalabiška 2-2. To je filuta. A Trmal teď na kolenou, možná až v slzách. Podobných situací ve fotbale moc nevidíte. Trmal vůbec nevěděl, že za zády má Kalabišku. Tady naznačil odkop, dal si míč na zem a Kalabiška